Ale jakoby ten výlet s tím jeřábem, to jsme se nedomlouvali s produkcí, musím říct. Ne, tak ne. Dobrej den. Jo. Takže dovnitř, jo? No jasně. Teda, pane hřibe, moc se mi nechce. Tak pro malověrné máme ten výtah, ale dělám já to, věřím. Dělám to jenom kvůli sledovanosti, abyste viděl. Prosím tě dolů, ale nejdřív nás prosím tě zvedni co nejvýš nahoru, děkujem. No, dobře. Rozumím. Tady zaujmu nějaké místo. Ty dveřím ne, ať mi nevypadnete. Já, dobře. Takže to budeme mít ještě s vyhlídkou nejdřív teda. Okej, okay. Dámy a pánové, jsem profesionál. No to stačí, ne, asi? Ne. Ne, nestačí? Já podle mě to stačí, pánové. Takže, tamhle v dálce je vidět naše informační centrum metra D, kam se můžete podívat fyzicky, tam uvidíte ty mapy podobné, před kterými my jsme stáli před chvílí, protože samozřejmě všechno je na webu, ale ne každý má doma, řekněme, nevím, 50-palcový monitor, na kterým by si to mohlo jako promítnout. Takže pokud to chcete vidět v uvozovkách naživo, to je dobrý. Tak tam. To je dobrý. Dobrý den. No. Támhle tam, že jo, tam je Pankrác, tam jsme byli předtím. Další staveniště je tady za tím barákem. Tam bude vlastně ten budoucí bezbariérový vstup. No a teď se můžeme podívat dolů. To je nějakých 60 metrů. To já se dívat nebudu, ale řekněme. Se podívejte, diváci. Výhoda té klece je, že to jede mnohem rychleji než ten výtah. Než ten výtah, jo. Ten výtah je takový, jako ten máme tady za náma. Ten je samozřejmě trochu pomalejší. Tohle to je mnohem rychlejší jízda. A pro fajnšmekry, pochopitelně, je tady žebříček. Aha. Lezl jste po něm někdy? Tady tím žebříkem ne, ale žebříček jsem použil, když jsem byl na stavbě bezbariérového výtahu na Jiřího spodě Brávě. Aha. Tam ta díra byla také velká, i když je trošku menší než tady. Tak. Dámy a pánové, jestli máte furt signál, gratuluju, ale asi jdeme za chvilku nebude. Na Olbrachtu vlastně. Jo, super. A teďka jsme teda... Tak, teď kde? Jsme v budoucím traťovým tunelu metra D. Kráčíme od tady té šachty, kterou jsme přišli směrem na Olbrachtovu. Takže... Pankrác D budoucí, kde se bude střílet, jsme nechali zatím za náma. Dobře. Safety first. A teď se koukneme do technologického tunelu, kde probíhá, respektive tady už vidíme i to sekundární ostění. Tady vidíte, že je vlastně jenom to primární ostění, prostě takový jako betonový špric na těch stěnách, tady asi pan stavby vedoucí mě asi zardousí za tu terminologii, ale prostě to je jako primární ostění a tady to, co uvidíte, tak to je už jako sekundární ostění, to už je jako by to finální, už je jako fajnově vybetonovaný. A ono tady kapé, to je v pořádku? No jasně. Jo, to je normální. Se samozřejmě všechno monitoruje.
Tak. No, tady je to voňavka, no. Říkám, že tady je to voňavka. Jo. Dobrá, ale tak teďka se neorientuju. Tohle to je... Tohle je technologický tunel, který je vlastně paralelně s tím hlavním tunelem. A metro bude jezdit v kterém? Tam. Tam, kde v tom? Oba dva směry nebo jenom jeden? Oba dva směry tam. Tady oba dva. Takže je to docela velký na jeden. No tak tam bude ještě to sekundární ostění, takže ono to bude trošičku jako menší ve finále. Jo, ale tam prostě... To je teda tunel, který vede paralelně s tím a ten slouží k čemu? Nebo technologie typu... Ty budou dva velké ventilátory vedle sebe, které vyrovnávají pak vlastně ty tlaky v těch stanicích. Jo. Kdy to vlastně my prorazíme až tam dolů. Pískou se takovou do mikrofonu. Jo, pardon. Až tam dolů, my to prorazíme, my se tam podíváme z druhé strany, ze spoda, nám nahoru a bude to sloužit i jako odstav. Kdy vlastně ta jedna souprava bude zase připravená, kdy bylo potřeba, tak by vyjela. No a taky ono metro je největší bunkr, největší protiatomový bunkr v Praze, že jo? Až pro milion lidí. Takže tady případně se sejde. Doufáme, že nebude potřeba využívat někdy. A kdyby náhodou, tak se tu sejde. Ale zcela teoreticky ano, kvůli tomu se musí tam potom dělat tlakové uzávěry, které jakoby budou udržovat ten případný přetlak, případně nějakého jako události tohle typu, jo? Ale ano. Ale to tady bude vlastně foukat vítr, teda. Takže tady budou ventilátory. Na vrchu tam vlastně bude jako ten butník, co vidíte u metra, tak s těma duchovejma břízkama vlastně. Jasně. Se to dělá hezky, ale... No pěkný, jako no. A toto všechno, kde se teda pohybujeme teďka, tak je ražený. Jo. Tohle to je ražený takzvanou novou rakouskou tunelovací metodou. Což je ten, já nevím, jestli to uvidíme, no ne, vy už máte, nebo tam uvidíme, máte to, ještě. Ne, my to teď neuvidíme v žádné části, protože v té části tady z duchotechniky a na toho odstavu teď kluci vrtají. Jo, takže tam se navrtává. My to všechno rozpojujeme, to říkáme bagrama dvouzubem, trojzubem, my nepoužíváme trhací práce jako kolegové ze subtery. Protože ta hornina je tady tomu příznivá, že my to dokážeme rozpojit všechno tím bagrem. Jo. A kam všechnu tu horninu vyvážíte? Kam se vyváží? Co se s ní dělá? Dělají se kopce na jižáku z nich? Ne, ta hornina, ta zemina, vlastně ta forota, tak říkáme, tak se vyváží na jednu centrální skládku, na Jarov, kde se to separuje od betonu, od železa, protože to v tom trošku zůstává vždycky. Pak se to rozváží po různých skládkách, kde je volno zrovna. Aha. No já právě narážím na to, že to na jižním městě, že jo, tak tam je takový ten Central Park a tam jsou ty kopce. Jo, to je udělaný. Můžete dělat jenom protihlukový valy a nebo něco takového, protože ona je opravdu, nejde použít na žádný zásypy. Jo. Ona je kompaktní, jakoby tvrdá na té čelbě, ale v ten moment vzduch, voda, tak je to, po čem chodíme. Udělá se z tohoto bahno, že ji vlastně nezhutníte potom. Jo, to rychle drolí. Že si tady máte někde aspoň odstavený ten bagr, že bychom se aspoň podívali, čím se to hrabká. Tam bude určitě tam vepředu bude. Super. Tam pankrát to odstavený. Jo, a tady jdou, ty tunely se rozdvojují na ty dva směry, jo? Rozumím tomu správně? Ano, my tady tomu místu říkáme rozplet, kde se nám to vlastně dělí na dva jednokolejné tunely. Jo, traťové. A proč to nevede dál, jakoby dohromady? Nevede nám dohromady, protože už je to hlavně i z bezpečnostních důvodů, primárně z požárních jsou dva jednokolejny kvůli bezpečnosti. Jo. Je to samozřejmě, dělají si pak i ty propoje k tomu bezpečnostní, jsou i v tunelech na povrchu, i v podzemí, většinou po nějakých metrech, to je to daný. Je opravdu, kdyby se v jednom tobusu něco stalo, v druhém tobusu něco stalo, tak abyste mohli přejít. Jo, tady to je zkomplikovaný samozřejmě. Tady se ještě, tady vlastně začíná ten propojovací tunel, jo? Takže tady za rohem si budeme mrknout za roh. Super. Takže a tady je možná vidět docela dobře jako ten finální teda průměr, který vidíte, že je menší. Toto je vlastně to, co znám z metra, když jedu a čumím ven. Ne, jako velikostní. A ještě tam bude nějaký tady ty kabely a koleje a to takhle. Výložníky, vždycky po jedné straně jdou ještě výložníky, co metr je takový výložník, něco jako máme tady na tomto
kabely, kde vám vedou ty technologie zase. Jo, jo, jo. Elektrika, voda, osvětlení a dneska i internet chceme. Jo, máme jo. Ve druhý internet, takže pak ty technologie jdou všichni po jiný straně. A samozřejmě na to přijde ještě vrstva speciálního betonu a kolejový svršek. No je to trošičku, ale jenom klaustrofobický. Já jsem vlastně dvě informace vám neřekl. Ta první je, že mám strach z výšek a ta druhá je, že mám klaustrofobii. Tak zvládnem. Jo, to je v pohodě. Tak a tady před námi je vlastně ta forma, která se využívá k tomu sekundárnímu ostění, takže teď vlastně dojdeme na konec toho tunelu, který už je jako finálně Ennio Muño udělaný tady s tím betonem. Teď už jsme v tom zásypu té bývalé stanice Pankrát. Takže je to tady křehký. Ano, tady už je to zásyp. Jak se ta technologie moc změnila oproti těm dobám, kdy se třeba razilo a... To je správná otázka, že samozřejmě. Nevíte, kde byly ty odstřely? Vypadá strašidelně teda tam ten tunel. Mám takovou zvídavou otázku na vás. Jestli při návrhu toho metra počítáte s tím, že země je plochá?